Božku, první zápas pro skoro roční pauze nedopadl úplně podle vašich představ. Zasloužila si dnes Sparta prohrát? No, nedopadl vůbec podle našich představ a jako sportovně asi musíme uznat, že jo, protože se sešlo to, že my jsme podali nevýrazný výkon a Liberec naopak hrál velmi dobře a počkal si a do té druhé půle, kde to už trošku bylo otevřenější a těch situací využili a strestali nás. Jaké situace jste si vytvořili, ale nebyly to úplné gólovky? Zklamal vás tedy nejvíc výkon do ofenzivy? Jo, bylo to málo, jako celkově si myslím, že bylo málo pasáží, kdyby jsme toho soupeře zatlačili a drželi ho někde jako na posledních třeba 30 metrech a tam věřím, že bychom tu kvalitu nějakou ukázali a ty situace si vytvořili, ale ten náš přechod byl od začátku taky docela pomalej a nedostávali jsme se do těch vyšších pater hřiště, takže těch situací tam potom kolem vápna soupeře prostě bylo málo, nebylo jich tolik, kolik bychom chtěli. Na druhou stranu hodně vám dělali problémy rychlé křídla Liberce, jak Malinský, taky Pešek. Prostě se to nedokázali zachytávat lépe, ty jejich náběhy? Tak jako typologicky to mají prostě dobře postavený, oni čekali v tom jako malinko hlubším postavení a potom po jakýkoliv ztrátě hned rychle šli nahoru, to jsme věděli, to nebylo nic překvapivého. Ale nezvládli jsme ty konkrétní situace, které tam prostě byly, my jsme v tu chvíli, jako zrovna si myslím, když jsme ten první gol dostali, tak ta pasáž nebyla úplně špatná, my jsme se chtěli tlačit dopředu, ale řekl bych, že jsme tak jako neskušeně, jako tlačíme se do toho, chceme dát góla a přitom jim nabídneme tady z vlastního autu situaci, kdy oni jdou úplně do otevřené obrany, takže spíš nezvládnutý si myslím ty konkrétní situace a potom, když prohráváte, tak už těch situací samozřejmě takových podobných tam přibývá. Zvládl jste nějakých 65 minut, krom fyzičky, jste zdravotně v pořádku, nic vás teď po zápase nebolí? No, bolí, ale jako musím říct, že fyzicky jsem se cítil dobře, ale právě jako byl to první ostrý zápas po dlouhé době, takže prostě jsou tam drobné věci, které se objevily, ale nebylo to nic zásadního, ale prostě ještě asi na plných 90 minut to zatím není. Díky za rozhovor. Taky díky.